Já bydlím všude. Jaká je ta hudba, dobrá nebo ne? Co mám rád já? Mama si píví, protože já tak hodně chlastám. Ráfet musí kamoši umírají v autách. Se zvyklí brávat a ještě mi dávat. Ti, co by dali, nejvíc ukazuju záda. Kudy mám pod psa a chovaný pod psa. A když je nejhůř hlutku, ukazuju obsa. Vracím na stát, co chce stát, jenom rozkaz. Všechny volební listy musím jenom popsat. Lituju holky, co chtějí moji dvě poznat. Bolí mě poznání, že duše není pro dva. Original je ten ostatní jsou hodná. To, co chceš porovnávat, prosím, je srovná. Sí, sí.
Tak neumírá, mám to peklo, tak jak půjdu si dnes, zabiju ti těvko. Oh yes, yes, yes!